Domů se legionáři přepravovali po třech trasách. Nejčastější byla trasa jižní, Indickým oceánem a Rudým mořem přes Suez do Terstu. Další trasy byly východní, zvané kolem světa. Buď přes Tichý oceán k severoamerickým přístavům, pak vlakem přes kontinent a zase lodí přes Atlantický oceán do Evropy. Nebo Tichým oceánem přes Havaj, pak Panamským průplavem a pokračovalo se Atlantikem do Středozemního moře do Terstu. Touto trasou však plulo jen málo transportu. Většina legionářů přistála v Terstu. Byli konečně zase v Evropě a tady si už připadali jako doma. Navíc Terst před první světovou válkou patřil stejně jako české země k Rakousku-Uhersku a mnozí ho dobře znali. A tady už rychle do vlaku a za den, za dva už byli skutečně doma. Když jsme přijeli tady, když jsme vystoupili v tomhle tom výběžku Friedland, nebo jak to vlastně vystoupovali, a tam mě chytla nějaká babička do náručí a povídali: ach, ty můj Jakube, přeci jsi se vrátil domů. A já jsem: pa babičko, já Jakub nejsem, já jsem Vašek. Byli jsme uvítaný dost tedy dobře, no ale každý pospíchal už potom, jak si, aby se dostal co nejdřív domů. Tady defilují muži prvního pluku mistra Jana Husy, o nichž britský ministerský předseda napsal profesoru Masarykovi. Všichni jsme naplněni obdivem k odvaze, vytrvalosti a sebevládě vašich krajanů, kteří ukazují, jak muži mající ducha svobody ve svých srdcích mohou triumfovat nad časem, vzdáleností a nedostatkem materiálu. Váš národ prokázal neocenitelnou službu Rusku a spojencům v jejich boji za osvobození světa od despotismu. Nikdy toho nezapomeneme. Jenže neuplynulo ani 20 let a zapomněli všichni. Dnes jsme už zapomněli i my, národ, kterému vybojovali